Země krásná neznámá. Část čtvrtá. Bránit vodu znamená bránit život. Poušť neznamená vždy danost, na níž nelze nic změnit. Tady, na jihu Izraele, Negevská poušť pomalu ustupuje velkému lesu. Tohle je les Jatyr? Ano, tohle je les Jatyr. Olivovníky, cipřišky, borovice, pistáciovníky. O takovém lese uprostřed Negevské pouště kdysi snil jeden muž, David Ben Gurion, jeden ze zakladatelů Izraele. V těchto místech blokují rozšiřování pouště 4 miliony stromů, vznikají vesnice a člověk získává půdu. Tento les je celý uměle vytvořený, je dílem člověka. První strom byl vysazen v roce 1963. Dnes les Jatyr pokrývá plochu 3000 hektarů. Je to největší les v zemi a není mu ještě ani 40 let. Díky tomuto neúnavnému boji s pouští obyvatelstvo Negevské pouště vzroste v průběhu příštích 10 let téměř o 50%. O nárůst populace se postarají noví imigranti z východní Evropy. Jinde na světě se kvůli suchu a špatnému využití půdy postupně mění v poušť téměř 600 milionů hektarů půdy, to je 11x tolik, kolik měří území Francie. Právě agronomové v Izraeli vymysleli nebo spíš zdokonalili pouštní zemědělství. Nacházíme se v Ketuře v Izraeli. Žije zde výjimečná žena, kterou vám chci představit. Jmenuje se Ellen Solovejová. V kibucu uprostřed palmového háje provádí neuvěřitelné výzkumy. Víc vám neřeknu. Dobrý den, Ellen. Jaké stromy to vysazujete? Vysazuji strom, který se jmenuje Balanites egyptica. To je strom, který je zvyklý na místní podmínky. Spotřebuje velmi málo vody, méně než 10 kubických metrů ročně. Proč je důležité vysazovat stromy? Jediný způsob, jak dnes vrátit život do oblasti, která trpí a mění se v souš, je vysazovat stromy a tím umožnit, aby v těchto oblastech mohly růst další rostliny, žít zvířata, hmyz a ptáci. Stromy jsou základem každého ekosystému. Je to jeho nejdůležitější prvek. Stromy jsou lék na mnoho problémů životního prostředí. Nejsou to jen plíce země. Představují rovněž klimatizaci pro celý svět. Ochlazují půdu, umožňují dešti, aby se vrátil, poněvadž jakmile čerstvý vzduch vystoupá vzhůru, mraky se zastaví a prší. Stromy také zpevňují půdu a brání její erozi. Zastavují písečné bouře a mohou tedy být vysazovány jako ochranná bariéra kolem vesnic a měst. Pohlcují uhlík a kompenzují tak důsledky klimatického oteplování. Myslím, že kdyby lesy pokrývaly pouhou třetinu planety, ubylo by nám mnoho problémů a některé by na dobro zmizely. Dalo by se uvažovat o zalesnění všech pouští? Některá místa zůstanou pouští navždy. Zřejmě se nikdo nepustí do přeměňování Sahary v les. Bylo by to vůbec nutné? Vždyť pouště mají na světě své místo stejně jako ostatní ekosystémy. Ellen Solovejová si nechává posílat rostliny z celého světa,
aby otestovala jejich odolnost vůči suchu a to, jak snášejí sůl. Voda, která je čerpána z freatické vrstvy, je totiž brakická, to znamená, že je mírně slaná. Většina z 800 milionů lidí, kteří na světě trpí hladem, žije v suchém pouštním pásmu. Neustálým zlepšováním pouštního zemědělství se Ellen Soloviová podílí na boji proti hladu. Tohle je žlutá pitája, takzvané dračí ovoce z čeledi kaktusovitých. Říká se mu také pouštní ananas. Plod, který potřebuje velmi málo vody. Je to vynikající jedlé ovoce. Je plné vody a chutná všem, kteří ho okusili. Je plný vody, to je neuvěřitelné. Naše planeta dosud používanými zemědělskými metodami hodně trpěla. Pro naše děti a vnoučata je důležité, abychom našli lepší metody, které by spotřebovaly méně vody a méně energie a které by se lépe adaptovaly na naše životní prostředí. To je jeden z důvodů, proč jsem se rozhodla v tomto malém, na úrodnou půdu a vodu chudém koutku země hledat udržitelné zemědělské metody, které nebudou poškozovat půdu a které nám umožní mít vše, co potřebujeme. Jinde na planetě žijí národy, které se zřekly plýtvání vodou. Na Mali téměř nikdy neprší. Tamní obyvatelé, Dogoni, se stali i bez vody prvními pěstiteli cibule na africkém kontinentu. Žhnoucí slunce neoblomně a diktátorsky vládne 800 kilometrů od Bamaka, přímo v srdci Mali, na rozžhavené hranici Sahelu. Obrovská pískovcová plošina, kde nenajdete ani trochu vody, končí u útesu Bandiagara, který je 200 kilometrů dlouhý. To je země Dogon. Na planině je vzácná voda předmětem nikdy nekončícího strachu. Celé generace žen se již dávno smířily s tím, že se den co den potýkají s nepřátelskou krajinou, se strmými skalisky, která vyvolávají závratě. Jak by se ale mohly obejít bez vody? Ve vesnici Duru, vklíněné do skal, žije 350 obyvatel. Suchá zem, písek, vítr a téměř bezvýznamné deště učinili z Dogonů zemědělce hrdiny. Specialitou Dogonů je překvapivě cibule. Plodina jejíž pěstování tradičně vyžaduje spoustu vody. Udržovat tyto zahrady je téměř hrdinský čin. Vyžaduje to vojenskou disciplínu pod velením mistra Amadua, hlídače vody. Vodu dává na příděl a je bystrý. Kadý, kolik nádob vody jsi vzala? Tvůj muž tady byl už ráno, vzal si jich 40. Už máš nárok jen na 10. To pro dnešek stačí. Víš přece, že v tomto období je důležité vodou neplýtvat. Říkám ti to každý den. Padesát kalebasů, nádob z vydlabané tykve na rodinu a na den. Hlídač vody poroučí. Ostatní se podřizují. Poslední zbytek vody. To je vše, co zbylo na zavlažení zahrad z posledních dešťů. Jsem znepokojen, protože opravdu prší velmi málo. A to je naše jediná voda. Když si ji někdo vezme moc, riskujeme, že za 3 měsíce budeme bez vody. Obživou vesničanů je zemědělství, žijí ze sklizně cibule. Navzdory nepříznivým podmínkám dokáží vypěstovat několik tisíc tun cibule ročně. Příkladným rozdělováním vody se nejdůležitější zdroj příjmů země stále daří udržet. Pěstovat cibuli není jednoduché, ale ze sklizně musím nakoupit proso, abychom měli co jíst a jak zaplatit daně. I přes prosby rady starších mrakům nad zemí Dogonů schází velkorysost. 60 dní dešťů za rok. Jeden z nejnižších úhrnů srážek na světě. Přežití zde závisí na umění hospodařit s vodou a neplýtvat. Každý metr čtvereční parcely je koncipován tak, aby co nejlépe zadržoval vlhkost. Po vytažení z vyprahlé země je cibule zadosti učiněním za měsíce vynaloženého úsilí a odříkání. Zdánlivá svěžest zahrad nedává zapomenout na pekelné vedro, které obklopuje parcely, které Dogoni tak pečlivě obdělávají.
Za cenu nadlidského úsilí se do Goni stali prvními pěstiteli červené africké cibule. Ze sutin skály ženy dlabou takzvané banko, zeminu smíchanou se slámou a hnojivem, určenou pro lepší kultivaci půdy. Trh v Duru. Kady sem chodí jedenkrát týdně prodávat cibuli, kterou s manželem vypěstují. Ženy jsou pověřeny obchodováním. Překřikují se a smlouvají, jejich křik oživuje tržiště. Dám ti 4 kila cibule za pytel prosa. Velkoobchodníci si odnášejí pokaždé několik tun cibule. Těžké balíky odjíždějí do hlavního města Bamaka, odkud se cibule vyváží do všech koutů afrického kontinentu. Amadu není jen obávaným hlídačem vody do Gonů. Když právě nepřiděluje vodu, pracuje na nových strategiích, jak lépe vodu využívat. Zemědělci si ho kvůli tomu před 5 lety zvolili. Amadu s hrdostí sleduje pokračující práce na výstavbě hráze, která může všechno změnit. Takových hrází bylo po celém Mali postaveno přes 200. Mají ulehčit zemědělcům jejich komplikovanou práci. Jméno francouzského etnologa Marcela Griola, který dal postavit první hráz, mají zdejší stále v živé paměti. Griol podnikl v roce 1930 dobrodružnou výpravu napříč celou západní Afrikou. Zastavil se v zemi Dogonů. Zde studoval rituály a tradice zdejších odvážných obyvatel, kteří se neunavně pokoušeli ovládnout přírodu. Jakožto předchůdce teorie udržitelného rozvoje si uvědomoval, že jeho hráz pomůže Dogonům pokračovat v pěstování cibule. Od doby, kdy se Marcel Griol zastavil pod útesem Bandiagara, se v podstatě nic nezměnilo. Stejné rituály, stejná práce s obděláváním půdy, stejná cibule a stále citelnější strach, že jednoho dne dojde voda, svátost, bez které není budoucnost. Sucho je stále víc deprimující. A poušť je rok od roku dobyvačnější. Objev nového pramene z vás udělá mocného člověka, kterému ostatní závidí. Po vesnici se povídá, že zemědělec Musa našel vodu mezi kamínky. Amadu je nedůvěřivý, ale zvědavý a tak se na ona místa vydal. Musa dobře udělal, že poslechl čaroděje, který mu poradil, aby začal hloubit v těchto místech. Kopal a kopal, dokud jednoho dne 5 metrů pod zemským povrchem nenarazil na pramínek freatické vody. To je úžasné, jak dlouho hloubíte tu studnu? Kopali jsme 3 měsíce, než jsme narazili na vodu. Celé 3 měsíce. Nevěděli jsme, jestli vodu najdeme, ale nakonec jsme na ní narazili. Jsem na to opravdu hrdý. Máš proč být hrdý? Tvrdě si pracoval a dnes, když si našel vodu, jsi nejbohatší muž z vesnice. Doufám, že až sem začas přijdu, uvidím tady spoustu krásných výpěstků díky vodě, kterou si našel. Musovi se odvaha vyplatila. Studna mu patří. Bude moci zavlažovat své výpěstky a uspokojit potřeby rodiny. Je si vědom svého štěstí, protože úsilí je jen zřídka korunováno úspěchem. Už celých 10 měsíců nespadla v Duru ani kapka vody. Situace je vážná. Amadu to ví a svolává radu moudrých z vesnice do chýše, takzvané Toguny, kde se obvykle porady konají. Jedná se v sedě. Prostor pod střechou je vysoký pouze 1,5 metru. Hádky jsou vyloučeny. Zúčastnění by riskovali, že se praští hlavou o strop. Přišel jsem vám říct, že období sucha neskončilo a je jisté, že vody bude nedostatek. Budete se muset modlit k bohům, jinak nevím, co se stane. Co si o tom myslíš, vládče vod? O problému vím. Věz, že udělám vše, co je v mých silách, abych přivolal vodu. Pomodlím se k Nomovi.
Odejdu do buše, obětuji duchům, slituji se, uvidíš. Pro Amadua a pro všechny dogony jsou duchové, nehmotné, nevyspytatelné, ale v podstatě blahosklonné bytosti těmi jedinými, kteří mohou přivolat vodu. Všude ve vesnici najdeme znamení úcty k Nomovi, bohu vod a vládci nad životem. V každém koutě, v každé mezírce mezi kameny, maska nebo soška přináší naději lidu, který pracuje stejně usilovně, jako se modlí, jen aby co nejdřív zahlédl byť malou stružku vody. Když se mluví o vodě, vždycky mě zarazí jedno číslo. 70% sladké vody na světě slouží k zavlažování zemědělské půdy. Někdy se s vodou ale plýtvá. Podívejte se sami. Uprostřed pouště Wadi Rum v Jordánsku. Tyto kanály, které zabírají celou šířku údolí na stovkách hektarů. K čemu vlastně jsou? Tolik kanálů v pusté poušti, neuvěřitelné. To vymyslel nějaký blázen, taková konstrukce na širé poušti. Připomíná to obrovskou zahradu na francouzský způsob se záhony a alejemi. Na co myslíte, když tohle vidíte? Je to dobrá nebo špatná věc? Myslím, že člověk je schopen všeho. Dozvěděl jsem se, že tento nesmysl je soukromým vlastnictvím jedné vysokopostavené rodiny ze středního východu. Ricardo Petrella měl pravdu, bohatým lidem voda nikdy chybět nebude. Nemohu se obránit myšlence, že ve Francii se také k vodě chováme, jako bychom byli miliardáři. Jeden Francouz, aniž by si to uvědomoval, spotřebuje jen na svou obživu 4000 litrů vody denně. Na jeden obyčejný steak, počítám-li se zavlažováním kukuřice, kterou se krmí hovězí dobytek, jenž pak skončí na mém talíři, bylo potřeba 2000 litrů vody. Další příklad, moje bavlněné tričko. Jeho výroba počínající cestou z bavlníkového pole až do továrny, kde se tkají bavlněné látky, stála 7000 litrů vody. Elektrický proud stojí 400 litrů vody na osobu a den. Ve všem, co denně používáme, je obrovské množství spotřebované vody. Říkáme tomu virtuální voda. A přece jde o spotřebu, která je velmi reálná. Je šílené, jaké vody se na zemi vyskytují. Podívej, jsme uprostřed pouště a tohle připomíná bažiny. Neuvěřitelná směska vody. Je důležité připomenout, že jsme uprostřed pouště. Nejsou tu řeky ani jezera. Odkud se tedy bere voda, která umožňuje kultivaci těchto nezměrných ploch? Voda, která umožňuje pěstování těchto plodin, se nachází pod mýma nohama. Jedná se o freatickou vrstvu. Bohužel tato vrstva nemá čas na to, aby se obnovila, protože je tvořena fosilní vodou, to znamená vodou velmi starou. Člověk v průběhu několika desítek let dokáže spotřebovat to, co vznikalo miliony let. Voda, kterou zde plýtváme, bude nepochybně chybět příštím generacím. Freatické vrstvy, kterým je zde plýtváno, jsou jinde znečišťovány. To platí hlavně pro Gazu v Palestíně, kde konflikt s Izraelem zhoršuje kvalitu sladké vody. Gaza, úzký pruh země na jihozápadě Izraele. Hustota obyvatelstva, která je zde 3200 obyvatel na kilometr čtvereční, z něj činí jednu z nejlidnatějších částí světa.
90% vody, která je čerpána ze znečištěné freatické vrstvy a distribuována do vodovodních kohoutků, není vhodná ke konzumaci. Katastrofa, která ročně zaviní smrt stovek lidí. Doktor Younes Moger poskytuje výsledky svých rozborů. Nemoci se šíří vodou z kohoutku. Setkáváme se s cholerou, tyfem. Je to výsledek zvyšování obsahu dusičnanů ve vodě distribuované obyvatelům. Vzhledem k narůstajícímu počtu obyvatel už Gaza není schopná zpracovávat odpadní vody. Podívejme se, co je možné objevit pouhé 2 kilometry od centra města. Sem jsou sváděny splašky ze severní části města. Tato čistička zpracuje pouze 1/3 odpadních vod, které jsou do ní odváděny. To, co tady vidíte, je pouze viditelná část nečistot, které použitá voda obsahuje. Voda po vyčištění odchází přímo do jezera na druhé straně. I přes vyčištění má tato voda velmi špatnou kvalitu. Po úpravě voda prolíná do freatické vrstvy. Spodní vody jsou tak znečišťovány vysokou přítomností chemikálií, jako jsou dusičnany. Znečištění se v přímém důsledku projevuje na zdraví. V této velmi chudé čtvrti Kanyun žijí Yusef, Maida a jejich 2 děti. Kdybyste dali vodu z kohoutku zvířatům, odmítli by ji pít. Nemáme takovou moc, abychom mohli věci změnit. Co máme podle vás dělat, abychom našli pitnou vodu? My se snažíme problémům předcházet. Kupujeme filtry, zásobujeme se pitnou vodou ze zdroje, protože vodu z kohoutku můžeme použít leda na umytí rukou a nádobí. Před pár týdny se malý Marwan podrobil operaci ledvin. Jeho pláč a nespavost jeho rodiče vyděsili. Marwan stále není mimo nebezpečí. Dnes musí znovu do nemocnice na rentgen ledvin. Doktor Albata ho bude muset podruhé operovat. Má nemocnou i levou ledvinu. Tady jsou ledvinové kameny. Jsou to velké kameny, které se dají odstranit jen chirurgicky. Kameny způsobují infekce a bolesti v oblasti ledvin. Ledvinové kameny byly způsobeny dehydratací a vysokým obsahem soli ve vodě, která se v Gaze distribuuje. Ohrožená je celá generace mladých Palestinců. Vyčerpaná freatická vrstva je navíc zanesená vodou z moře. Voda z vodovodního kohoutku je přímo z této vrstvy. Má vysoký obsah soli a proto vyvolává závažná selhání ledvin. Palestinské úřady navrhly celou řadu sanačních plánů. Jejich realizace ale pokaždé ztroskotala na konfliktu s Izraelem. Řešení se přece jen nabízí ve výstavbě nových infrastruktur. Existuje projekt, který by měl být financován jednou z největších amerických nevládních organizací. Spočívá v instalaci potrubí pro zásobování Gazy. Voda by byla rozváděna z ocelovací továrny, postavené přímo v pásmu Gazy. Taková ocelovací továrna, o které Palestinci sní, již existuje. Ale v Izraeli, v Aškelonu, pár kilometrů na sever od pásma Gazy. Je schopna dodat 100 milionů kubických metrů pitné vody ročně. Voda, kterou konzumuje 1 ze 7 Izraelců, pochází z této továrny. Ačkoliv je tato technologie velmi náročná na spotřebu energie, každý rok se zde spotřebuje 75 milionů litrů nafty, je to zatím jediné možné řešení na záchranu Gazy. Trocha této vody, kolem 5 milionů kubických metrů, je každoročně dodávána do Gazy jako humanitární pomoc. Dodávané množství nestačí, reálná potřeba je 10x vyšší. I s obnovenou mezinárodní pomocí by bylo potřeba přes 1 miliardu euro, aby se problém s pitnou vodou v této malé části světa vyřešil. Na této planetě nemá přístup k nezávadné vodě 1 osoba z 5. Rád bych vám připomenul, že ve Francii jsou znečištěny 2/3 řek a freatických vrstev. My ale máme štěstí, protože máme prostředky na to, abychom vodu proměnili v pitnou. Jsme ve vádi Fukin na západním břehu Jordánu. Ta vesnice mě fascinuje. Založili ji před 300 lety 2 rodiny, které se dohodly, že se podělí o vodu a půdu. 300 let poté je tu 12 obyvatel, kteří se stále mezi sebou dokáží dohodnout a podělit se o vodu.
Tento systém velmi dobře fungoval celá 300 letí. Dnes je tato palestinská vesnice ohrožena rozpínavou izraelskou kolonií, která ji obklopuje. Stavby a vyasfaltované silnice brání prolínání vody a napájení pramenů. O co hůř, noví příchozí vylévají do tohoto zúrodněného údolí velkou část odpadních vod. Podívejte, můžete vidět na vlastní oči masivní růst nových staveb. Tyto stavby jsou součástí židovské kolonie v Zajordánsku, která se jmenuje Betar Ilit a která se neustále rozrůstá. Silnice, parkoviště a stavby, kterými tato kolonie zakryla malou povrchovou plochu, přes níž docházelo k napájení zdrojů, brání dešťové vodě, aby se dostala k pramenům. Jste Izraelec, proč hájíte zájmy této vesnice? Jsem především jejich soused. Bydlím pár minut odsud. Jsem hydrolog. Cítím jako svou povinnost pomáhat těmto lidem v jejich boji. Myslím také, že jsme především lidské bytosti a starat se o druhé je naše povinnost. Tím spíš, že není správné, že někteří nemohou nijak ovlivnit svou budoucnost, přestože žijeme všichni na stejném území. Jsem přesvědčen, že když jeden druhému vyjdeme vstříc, budeme moci vyvinout tlak na naše vedoucí představitele a změnit náš osud. Pouhý sousedský konflikt? Možná. Ale představte si, že stejný problém se opakuje v jiném měřítku. Že proti sobě nestojí vesnice, ale celé země. A najednou máte pohromadě všechny atributy možné války o vodu. A přece, když se chce, i tomu nejhoršímu se dá předejít. Abu Mazen. Představuji vám Abu Mazena, mého přítele a šéfa této komunity a zároveň respektovaného farmáře vesnice Wadi Fukin. Je tady pořád stejně vody, nebo už začala klesat? Je tady méně vody než dřív, nebo pořád stejně? Samozřejmě, že voda chybí a příčina je jasná. Mohou za to osadníci z kolonie, kteří nás obklíčili a kteří vyhodili do povětří hory, aby si na jejich místě postavili svá obydlí. Proto dva z našich tří pramenů definitivně vyschly. Nebylo by řešením prodávat vaše výrobky novým kolonistům? Je pravda, že tady pěstujeme lilky, okurky, papriky, hrozno a ovocné stromy. Ale pokud jde o obchod s kolonisty, nikdy jsme jim nic neprodali. Ostatně, nikdy jsme s nimi nenavázali žádný kontakt. Je to jednoduché. Vůbec je nevídáme. Co si myslíte o tom, co Lior dělá pro vaši vesnici? Úžasné. Moc krát ti děkuji, tobě a všem, kteří nám pomáhají. Blahopřeji ti. Tisíceré díky. Nabízelo se jednoduché řešení. Kdyby si izraelští kolonisté kupovali ovoce a zeleninu od svých palestinských sousedů, byl by znečišťování konec. Jako vždy, selhává schopnost něco s někým sdílet. Podělit se o vodu znamená naučit se spolužít. Tento boj se stal rovněž bojem jedné ženy, kterou velmi obdivuji. Je to Daniela Mitterrandová. Doprovázeli jsme ji v jedné nádherné oblasti Brazílie Minas Gerais. Je to ráj na zemi, kde pramení dvě velké řeky a který by ona chtěla chránit před lidskou chamtivostí. Tady voda vyvírá ze země. Voda, která po celém svém toku zásobuje nejlidnatější kraje Brazílie. Závisí na ní 60 milionů obyvatel. Pro Brazilce jsou tyto vodní zdroje bohatstvím, které je třeba chránit. Říkají jim brazilská vodárna. Daniela Mitterrandová v čele své nadace chrání práva utlačovaných národů už 20 let. Sama tento svůj závazek hodnotí jako zbytečný v dnešní době, když lidé nemají přístup k vodě. Ve svých 82 letech se zapojila do tohoto nového boje. Už sice nejsem nejmladší, ale stále bojuji. Někdy to pro mě bývá velmi těžké a fyzicky náročné, ale snažím se. Víte, bude vám to připadat možná směšné, ale často říkám, na kole se musí šlapat,
Když nebudeme šlapat, kolo dál nepojede. Dokud budu moci ovládat svou únavu a jít dál, budu bojovat. Zasáhla v pravý čas. Dvě nadnárodní společnosti chtěly tuto vodu stáčet do lahví. Podobný projekt na jihu téměř vysušil jinou freatickou vrstvu. Daniela Mitterrandová zburcovala UNESCO. Vyslechli ji a označili tento kraj za rezervaci biosféry, což brání jakémukoliv jeho komerčnímu využití. Když se dnes řekne, voda je zboží, my říkáme ne, není to zboží, je to nedílná součást našeho těla, existence této země. Život se neprodává a voda, to je život. Tato voda v lahvích neskončí, ale ohrožuje ji další nebezpečí. Nebezpečí spojené s bohatstvím samotné země. Tady je půda plná minerálů, které vodu obohacují. Tento jev je ještě posílen neuvěřitelnou biodiverzitou kraje. To dodává vodě vzácnou kvalitu, pramení v horách a je filtrována skálou. Tento kraj je bohatý na minerály, ale i na rudy. Odjakživa je to hlavní důlní kraj Brazílie. Zde se nachází jeden z největších rudných dolů na světě a také jeden z těch, co nejvíc znečišťují. To je hlavní nebezpečí pro všechnu vodu v tomto kraji. Mám pocit, jako bych stála před otevřenou ranou, kterou jsme zemi způsobili. Jako bychom byli uprostřed hnisavého, rakovinového vředu, který skrytě znečišťuje prostředí celého kraje. Na jedné straně otevřená rána, na druhé hlavní ekonomická aktivita v Minas Gerais. Už 70 let se město Ditabira díky dolu rozrůstá, ale ničí své vlastní prostředí. Při těžbě železné rudy se vyhazuje odpad ve formě bahna s obsahem těžkých kovů, které infiltrují do freatických vrstev a tím je znečišťují. Výsledek? Města nacházející se pod dolem musí vodu čistit, aby byla opět pitná. Víte, když hovořím o vodě, vždycky říkám, až nebudeme mít pitnou vodu, nestačí říkat si, že ji vyčistíme a zase ji mít budeme. Ne, protože pokaždé, když se čistí, tak se zároveň ještě víc znečišťuje. Takže jednoho dne budeme mít dolarů plné peněženky a umřeme, protože nebudeme mít pitnou vodu. Další nebezpečí, které hrozí této vzácné vodě, jsou pece, ve kterých se vyrábí dřevěné uhlí. Dřevěné uhlí je používáno jako palivo sloužící k proměně vytěžené železné rudy na ocel. Jako palivo do těchto pecí sem byl dovezen strom z jiného kontinentu, který velmi rychle roste, eukalyptus. Kvůli jeho kultivaci bylo vypleněno 150 000 hektarů původního lesa. Všechno, co tady vidíte, je jednodruhový eukalyptový les. Samé eukalypty. Žádná biodiverzita. Les, který vysává z půdy veškerou vodu a ochuzuje kraji. Jediné, co zůstává, je tento les bez života, vysázený pouze proto, aby nějakému podniku přinesl zisk. Pod eukalyptovými lesy se půda stává nepropustnou. Výsledek? Voda teče na povrchu, nepronikne do půdy a neobnoví freatické vrstvy. Za 20 let těžby se tato oblast pomalu změní v poušť. Průmyslníkům je to jedno. Usadili se zde, protože tady hojně prší. Stromy rostou rychle. Vlastníkům těchto obřích výsadeb se podnikání vyplatí. Byly vysázeny za určitým účelem, to jest, aby byly za 5 let poraženy a spáleny. Dělat uhlí ze dřeva? Na co? Na naše potřeby už nikdo nereaguje. Dnes se reaguje na potřeby těch s vidinou tučného zisku. Je nezbytné, aby člověk znovu dostal rozum. Eukalyptus rovněž způsobuje zúžení vodních toků. Mělké kořeny tohoto stromu nedrží půdu a ta končí v potocích. Proud přenáší tuto červenou zem a ta pomalu zanáší řeky. Stejně devastující důsledky má další důlní aktivita v této zemi. Těžba drahých kamenů.
Tato zem je bohatá nejen na železo, ale i na diamanty. Každý si hledá svůj zlatý důl. Hledači pokladů hloubí do skal a tím likvidují vodní toky. Půda se valí ze svahů a končí v řekách. Dříve tady bylo dno. Byla tu hloubka 2 až 3 metry. Teď je tu mělko. Podívejte se, co způsobila eroze. Písek zaplnil prostor, kde žily ryby. Všechny jsou mrtvé. Ryby už nemají dostatek vody nutný pro rozmnožování. José Antonio už svou rodinu rybolovem neuživí. S rybářským prutem tu můžeš zůstat třeba celý den a stejně nic nechytneš. Těžba zlata a diamantů zahubila ryby. Všechny ryby. Stejně jako všichni, kdo tady žijí, i on byl v mládí zlatokop, ale nezbohatl. Když se José Antonio stal zemědělcem, uvědomil si, jaké škody svému životnímu prostředí způsobil. Dnes už to nedělám, protože to ničí břehy řek a jejich prameny. To, co potřebujeme k životu. Zničíme-li vodu, zničíme sami sebe. Potřebujeme pomoc, aby se to už nikdy nedělo. Pro ochranu brazilské vodárny je zařazení oblasti do rezervace biosféry, o které se zasloužila Daniela Mitterrandová, prvním krokem. To ale neumožňuje zakázat nejvíce znečišťující důlní činnosti. Na záchranu nejvzácnějších vod, jako je tato kaskáda a prameny, které ji napájejí, je třeba vytvořit striktně chráněné zóny, jakými jsou národní parky. Takový park má ale svá pravidla, se kterými se obyvatelé Minas Gerais musí ztotožnit. Ze a jeho žena zde žijí od nepaměti z toho, co vypěstují a co jim poskytne dobytek. Kvůli ochraně vegetace a vody je v národním parku zakázáno vodit krávu na pastvu do hor. Toto rozhodnutí se místní rozhodli respektovat, protože jejich život je zcela závislý na těchto přírodních zdrojích. Čistější voda než ta v řece, která stéká z lesa, je snad jen v nebi. Pokaždé, když se tam vypravíme, je voda křišťálová a neuvěřitelně krásná. A když nebude voda? Tak nebude nic. Voda je to nejkrásnější, co nám Bůh dal. Je potřeba ke všemu. Daniela Mitterrandová by chtěla, aby právo na vodu bylo zakotveno ve všech ústavách. Tento boj by její manžel jistě podporoval. Víte, François by mi řekl, tvá věc je správná. Když se vyskytl rozpor mezi oficiální politikou a mými iniciativami, nikdy mě v ničem nebrzdil, ani mi nic nezakazoval. Říkal, je-li tvá věc správná, obhajuji. To nám samozřejmě moc nepomůže, ale tvá věc je správná. A já věřím, že tahle je. Svým zásahem Daniela Mitterrandová podpořila autoritu místních ekologů, aby pro věc získali obyvatele rezervace. Všichni mají stejný cíl. Přesvědčit průmyslníky, aby přijali opatření na záchranu vody, která je pro život v kraji nezbytná. Doufám, že tato iniciativa umožní dosáhnout cíle OSN. Do roku 2015 snížit na polovinu počet lidí, kteří nemají pitnou vodu. Nyní letíme nad judskou pouští. Zde v Izraeli leží pohádková pevnost Masada. V roce 73 po Kristu tisícovka židovských rebelů volila raději smrt, než by se vzdala římské armádě. Římští vojáci si k dobytí pevnosti postavili rampu, která je na jejím úpatí dosud dobře vidět. Tady je křesťanský klášter Mar Saba, postavený v útesu v 5. století. O kus dál je mešita Nabi Musa, kde by měl být Mojžíšův hrob. V této zemi se odjakživa prolínají 3 velká náboženství. Zde je důkaz, že mají společné kořeny. Hmm.
Jsem v Old Gesher na hranici mezi Izraelem a Jordánskem. Gidon Blomberg je Izraelec, patří ke skupině, která sjednocuje Izraelce, Palestince a Jordánce pod hlavičkou združení Friends of Earth, Přátelé země. Jejich myšlenkou je podpořit tyto tři země, aby společně pracovali na udržitelném rozvoji a aby tak položili pevné základy pro mír. Naše združení nemá konkurenci. Jsme společnou izraelskou, jordánskou a palestinskou organizací, která se zabývá vodou bez ohledu na hranice. Pokoušíme se o osvětu týkající se tématu vody. Snažíme se ovlivnit zodpovědné činitele v této oblasti. Snažíme se o záchranu symbolických míst našeho kraje, jako je řeka Jordán nebo Mrtvé moře, která jsou významná nejen zde, ale i na celém světě. Mluví děti se svými rodiči o problémech země, která se navíc nachází ve válečném konfliktu? Máte prostřednictvím dětí zpětnou vazbu o tom, co si jejich rodiče myslí? Děti se účastní různých aktivit a tak se učí poznávat své sousedy tou nejpřirozenější cestou. Prostřednictvím vody, která je všem společná. Něco společně budují, společně studují, spí společně a tak se stávají přáteli. Jestli pak jste už pozoroval, že se u někoho probudilo svědomí, jestli pak už Palestinci, Jordánci, Izraelci pochopili, že mají na tomto projektu společně pracovat? Kolem vody je opravdová solidarita. Po celou dobu intifády, když došlo k zmrazení vyjednávání, se vedoucí představitelé nepřestali scházet, aby diskutovali o problémech spojených s vodou, protože si uvědomují a chápou, že pokud jde o vodu, jsme jedni na druhých závislí, že voda je velmi vzácný společný majetek. Respektovat vodu a najít mír. Toto je cesta, kterou je třeba se dát. Jediná cesta, postarat se, aby byl na světě mír a respektovat přírodu, která je nám všem společná. Chci věřit, že je naděje na mír, kterou nám dávají děti, které ještě nepoznali nenávist. Musím na to myslet, jakmile se octnu nad Jeruzalémem. Toto město by mohlo být pro naši planetu příkladem soužití. Ale děje se tady pravý opak. Chtěl jsem, aby nás tento pořad zavedl do části světa, kde je velké napětí, protože věřím, že nedostatek vody jednoho dne spojí neslučitelné. Nebylo by to poprvé, kdy se lidé shodnou na podstatném. Je pravda, že když přelétám nad tímto městem, cítím dojetí. I když zeď, která je zdí hanby pro jedny a zdí bezpečí pro druhé, toto 3000 let staré město roztrhla. Při pohledu z nebe je neuvěřitelné, že na zeď navazuje zeď nářků, která je posvátná pro židy na celém světě, a pár kroků odsud jsou mešity, tak důležité pro všechny muslimy. Před nimi se zase nachází kostel svatého hrobu, dostaveníčko všech křesťanů. Při pohledu z výšky se vše mísí a mně je jasné, že ať je někdo křesťan, žid, muslim, nebo třeba vůbec není věřící, jednu věc máme všichni společnou. Jenže zatím jsme si příliš neuvědomovali, jak je pro nás důležitá. Tou věcí je voda. Určitě to bude právě voda, která přinutí lidi na Středním východě, aby uzavřeli mír a zajistili si, že přežijí. To je iluze, kterou si dělám tady v Jeruzalémě o vodě a o nás. Nashledanou. Chci zapomenout poděkovat všem mužům a ženám, kteří nám ukázali, jak moc je sladká voda důležitá. Děkuji Ricardu Petrelovi, bojovníku za všeobecné právo na vodu. Děkuji Daveu Tilfordovi, který bojuje proti dálkovému potrubí v Las Vegas. Děkuji Amadu Sagarovi, díky kterému je dělení vody mezi dogony spravedlivé. Děkuji Halel Majtegovi, pro nějž je voda dar, kterým není radno plýtvat. Díky Žili Trotierové, která se staví proti ničení Mrtvého moře.
Díky Kristin Žánové a jejím přátelům, kteří tak dobře chránili Loáru. Díky Ellen Solovejové, která neúnavně experimentuje v oblasti pouštního zemědělství. Díky Lior Asavovi a Abu Mazenovi, pro které ochrana vody nezná hranic. Díky Younes Mogherovi, který pranýřuje znečišťování v Gaze. Poděkování patří Daniele Mitterrandové, která bojuje za to, aby se právo na vodu stalo lidským právem. Děkuji také Gideonovi Brombergovi a Sdružení Přátelé země, kteří usilují o nastolení míru na základě obrany vody. Stejně jako další pořady této série, se i tento program účastní projektu kompenzace oxidu uhličitého. Co to znamená? Při realizaci našich reportáží jsme létáním v helikoptéře a přemísťováním se letadlem vypustili do atmosféry 121 tun kysličníku uhličitého, skleníkového plynu, který se podílí na klimatickém oteplování. Celkem je to stejné množství, jaké vypustí do ovzduší 15 Francouzů zhruba za rok. Abychom ulevili našemu svědomí, rozhodli jsme se, že toto znečištění vykompenzujeme naší účastí na projektu nazvaném Action Carbon spolu s ADEME agenturou pro životní prostředí a řízení energií. Jedná se o konkrétní pomoc jedné francouzské nevládní organizace, která se jmenuje Chendukua a pracuje v Kolumbii v Sierra Nevada de Santa Marta. V těchto horách žijí indiáni Kogi. V průběhu posledních 30 let 78% této země ztratilo svůj lesní porost, a to hlavně kvůli zemědělství a chovu dobytka. Sdružení financuje zpětné odkoupení odlesněných pozemků od vesničanů a vrací je indiánům Kogi, kteří je opět zalesňují. Pro nás je tento projekt velmi důležitý. České znění pro první zpravodajskou AS vyrobilo studio Grant v roce 2008.